stojí dřevo. Oliva stojí dřevo. V sobotu byl v komorní sestavě žatlerských občanů odhalen modrý kříž na zámecké spojce. Ten vyrobil a městu daroval pan Jan Semerák z Vrchové a tímto slavnostním odhalením mu místostarostka Eva Renerová poděkovala. K příjemnému setkání ještě zahrála paní Veronika Bernardová. Janíčka, Janka, město jeleňa. Keď ho zabili, zamordovali. Keď ho zabili, zamordovali. Na jeho hrobě, kříž postavili.